197 nálezů bylo v roce 2023 zaznamenáno do Přerovské knihy ztrát a nálezů. Z toho 63 z nich se podařilo dostat zpět ke svým majitelům. Nálezy v loňském roce patří k těm méně početným. Podle Ivety Zapletálkové z magistrátu lidé nejčastěji ztráceli peněženky, klíče, mobilní telefony i doklady. Mezi kuriózní nálezy patřil třeba kufr s nástroji pro kadeřníky, křovinořez či dětský kočárek. Nalezené věci jsou uloženy do skladu, kde 3 roky čekají na své majitele. Poté o těch nevyzvednutých rozhodne komise. Nevhodné putují na likvidaci, hodnotnější pak do bazaru.